Je to si želvíc. Policie, opuste místo! S rukama na hlavu! Chceme vidět ruce! No, mám baterku ještě. Dobrý, já si budu nalepat. Jaký co? Střep, to byl střepem. To byl střep, já jsem si ho snažil vyndat, aby se už neřezala. A kde ta střep teď kunci je? Já nemám ho si v ruce. Jste pořezaná? Jo, se na to podívám, jestli je to, jak je to hluboký. Poškozuje. Vy jste se sebe poškodila, to jste si udělala sama, nebo vám to udělal on? Sama. Sama. Mlátil do hlavy. On vás mlátil do hlavy bez mla, jo? Štípe to? Ne. To je to mezi námi, jo? Čelem, čelem ke zdi. Dobrý. Ty vole, padnu. Ne, pojď, jde to. Tak je váš, pojď, já nechci jenom zatím,